Takže dobrý den, dneska vám ukážeme Bon Appetit, Rozárka. Takže teď přinese číšník jídlo. Já si objednala samozřejmě ten má stoleček. Co si dáte? Prosím, jednu okurku Co si dáte laskavě? Jednu okurku a jednu mrkvu. Dobře, už to nesu. Musím jít brindáček. Tady mě máte. Mrkvička. Tady máte mrkvičku. A kurku. A kurku. Doufám, že vám bude moc chutnat. Nevím, co dřív. No, možná. Mrkev. Si dám. Jo, a dneska dáváme jídlo zdarma. Dobře. Ještě. A brindáček? Brindáček se Jo, to je taky zdarma. Takže všechno dneska zdarma. A já jsem taky dneska volnej zdarma. No, já přítele nemám. Jak se jmenujete? Já se jmenuji Rodrik. Já jsem myslela, že Robert, to je jedno. Já jsem Rozárka. To je krásný jméno. A konečně, já jsem holka. Čau. Ty jsi kluk, ty jsi Rodrik. No protože moje máma byla blbá a dala mi jméno Rodrik, chápete to? Aha. A dneska taky zavíráme morčata do velkých vaniček. Cože? To znamená? Znamená, že já zavřem. A spustíte mě. Ne. Tady se odsud dotanu. Zakrém zkolobovala. Takže u dalšího dílu Super kočky! A Rozárka.